Obec Velké Březno je poprvé zmiňována v roce 1167 jako Brezina. Nachází se na pravém břehu Labe, necelých 16 kilometrů od města Děčín, a dostat se k nám můžete i díky nově budované labské cyklostezce. Nejvýznamnější památkou je státní zámek Velké Březno s anglickým parkem a dobovým interiérem. Navštívit můžete také místní tradiční pivovar a občerstvit se můžete v proslulé výletní restauraci Tivoli. Sportovně založení návštěvníci mohou kromě cyklostezky využít sportovně relaxační areál Pískovna ve Valtířově. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.